nejhorší přesto. Můžu jasnat za to, že je tady děta rozcáplá. Jestli nám bude chystat vybraný a s pamkou něco říct, já už tomu budeme říkat. Bylo krásně, nezávislá pětina. Ty seš blbej, ty hlavně drž jazyk. No, můžem si to letá, jenom to. Já jsem si nejdřív říkal, já k žádnému moři nejedu, sedu na to, ale mě to chytlo. No to víš, u nás ve Vrbičanech takový vedra nemáme, já jsem úplně splavená, já teču jak stará Tatramatka. Dokonce jsem si řekla, že nakonec vlezu i do toho moře, ale když do moře, tak jedině s kruhem. No, kdyby mi něco chtělo sežrat, tak je to jenom od pasu dolů. Stejně stojí za hovno. Já jsem se nekoukala dobrých 10 let, jo, a ne, vy jste pipina, já myslím jako v moři, nebo... ale pod závojičkem mám pořád co nabídnout. Já vám ho cvítnu.
Takhle, jak to udělám pohodlí. No ne. Mára, podívej se. Všude na nás natáčí. Asi budeme na YouTube. No to na něm houpe na mrzákovi. To je jako kdybych chtěla našlapat Pacifika. No jistě, na to čeká celý život. Až ti vymaže formu, báboko. Hele, děcku, ty hlavně drž visk. Ty drž visk a nemel. A ty neboj, třeba ho za chvilku budeš držet taky, ne? Z boku mi to vemte. Ale co to tam tlačí? Ježišmarja, on má snad v plavkách klíče, to nevím. Já mám takový 209. Dedek, ten už bude večer kolem 8. Tak na mě zaklete jako na jedinku. Jenom naše spíčky tam přečíme a hned zase půjdeme. Ale až za mnou půjdeš, jo, tak ten tvůj natáčecí štáb nevydám. Jo, jsem vymaštěná stejně jako ty seš vymaštěný. Hele, a jedině aspoň na bar pro nějaký koktejl. Dala bych si něco sladkýho, měkkýho do žaludku s parapličkem a třešinkou, tak se snad nebudu. Já mám tam jeden speciální pro tebe. Tady mají opice, kurva, já mám. Když se dneska ten kulturák nerozpad. Jaký tam mají pro mě, tak už ho donesa nezvindej. Tak jo, já ti to řeknu. Pinda koláda. Je to piňa koláda. Já ti něco řeknu, koukej padat pro ten koktejl a nestejně, Karle. Já jsem tuhle dovolenou dostala k Vánocům, tak mi koukej sloužit. Má se o mě starat. Tohle je moje dovolená. Tohle je moje léko. Večer, až se vrátím domů z pláže, já se pod strom křeslo proutěný. A se líbíme. Šlapej, ať to stačíme. Šlapej, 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 rychle šlapej, zítra letíme a náš spojený všechny ohromný zvon, krásou, šlapej, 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 ať se líbíme. Skoro 90, skoro 60, skoro 90. Jak vylezla Klárina, tak ze mě zbylo to. A ona taky dřív mývala. Ale pak se jí narodila Darinka. Darinka, ale debilka je taky, ona má a jak se narodila Darinka, tak se z Kláriny stal válec v šatech. Ale možná Karel ještě má, dětku, pojď sem. Běž, ukážeš mu pas, ať nám dá nějaký pěkný kokoj. U tebe to stejně ocení nejvíc, už jeden. Já si měla, jak ty jsi měla i před porodem fantastickou postavu. A ty si před porodem i po porodu vypadal jako hobit z Pána prstenů, vole. Tady se naši budoucí země a možná ostatní budoucí děti. Karino,
Tak hlavně, aby si tady našemu budoucímu řekli a možná taky budoucímu otci tvých dětí dodržuj sociální distanci jako za covidu. Nezapomněla říct, že už si jedno dítě doma máš. Který kus ADHD, LSD, MHD,